já bych do toho nešel, jako, tohle jsem si, že to je zbytečně riskantní. A počkej, ono kdyby tam byl všichni v tom pitu, aby ono tam dal účko, tak. Iniciace hezký Salesta přichází, Tus by mohl být první obětí, ne, ten nakonec bude šoknutý mimo. Muki dostal teda účko od Winter Wyverny a Sigrid tam rozdává damage, chce se prát, našel ještě Betridera, toho tahá teda na vlásku, Muki vykástil moc hezký účko, takže Templářka je najednou v problémech a z tohohle se nedostane, oni ho skutečně jsou schopni zabít a on se nemůže vykoupit, takže tým BKB se bude muset stáhnout, protože teď už tam chybí ten right click, který by tam měl někdo doručit, v right click se teda vrací, Portembris tam přichází a nevím, on jako by se nemohl rozhodnout, ale nakonec Vlad je ten jeho target, s tím by se měl otočit, ej, ono si ti nezabíl, tak to kecáš. Tři teda hráči týmu jsou mrtví, Vlad ještě dal s tím zabít. Ještě Betridera, nakonec Muki a Winter Wyverna jsou poslední přeživší, Portembris tam přichází. No tohle nevím, to nemůže dopadnout dobře. Rampage pro Shadow Fiend.